je střih poměr. Mám co nechytit těžké. To je kousíček. Máme vstup na prohlídku do hradu, asi. Můžeme se podívat do
úplně prázdný. Jo, tak se vrátíme. Tohle to je poslední místnost, podle mě tady. Ukazuje to, kde to jsme? Tady. No a takhle jsou ty místnosti, tak to malý točitý schodiště musíme někde tam asi. Jo. No. Je, tady. Slovanské osídlení.
Ale já jako jsem si jistý, že už tam žádný patron nebude, že nikde. Už jsem myslel, že je otevřený to okno. Perisko, tamhle, trčí trubka nahoru do toho, do půdy. A čumí to tam do půdy, jak to tam vypadá. Ve skutečnosti to může být jenom video, že? Jo. Ukazuje to konstrukci těch uzlů. Super. Tady ukazuju těma obrazama, co se tady v té místnosti odehrálo. Tady hráli s dětma, stolní hry, jídlo, které regionální historie. Tak to je to jasný.
Normálně je zadělané, aby tam nikdo nemohl jít. Thank you.
zakladatelský pár Otto I a manželka Adelheid. A jako Jan Křtitel ve Skůdu. Vstup do Mariiny kaple. Ben. Yep.